Nazdar psychopati. Já vás taky zdravím. Ale možná se divíte, proč jsme také oblečení, nebo víceméně já. Že jsme vstávali. Samozřejmě, a je to teda z důvodu, že se furt ptáte, jestli budeme natáčet další nějaký minifilmeček s Evilem Bendrem. Takže lidi, možná jste teda viděli toho zráce, kde já nakonec teda majstru se odělám, že jo? Mladěčko. Ale takže budeme, a bude to už v lednu, a bude se jmenovat, víš jak, ten film? Hele, jebal dvě, to je docela vtipný, ne? Je to dobrý. A na začátku bych chtěl pozdravit a popřát všechno nejlepší jebačovi. Jo, to je? Taky. Hele, je to normálně Matez Marek. Je to člověk, který mě sleduje od začátku. Ze vším mě pomáhá. S YouTubem, fanpage, Facebook, já nevím prostě s čím vším. Takže díky němu vůbec vidíte takhle psychopata a ten channel nějakým způsobem funguje. Takže lidi, chtěl bych vás poprosit. Uděláme nějaký svinstvo na něj? Uděláme. Ale normálně, podívejte se na profil na Facebook a Matez Marek, tam je tady v tom triku. A co mu taky zapište, dáme nějaké poděkování, jo. Popřání k narozkám. Hele, pokud ho třeba potkáte na ulici, tak ho obejměte, řekněte mu třeba, že je hezký, jo? Trošku si jakoby na to... Dejte si na to pozor a jemu moc nevěřte. 11krát mě uřízl hlavu. Potrpí. Hele, a třeba když to bude slečna, tak mu dejte třeba pusu, když to bude chlap, co myslíš? Taky pusu. Ale já bych chtěl třeba ještě tady přivítat Georgease. George, tady to je... Můj nejlepší kamera. Jo, a já nejsem, jo. Fak, jako majzner, to si nasral. No a jeho ženu. Sorry, já jsem úplně tvoje jméno. Iveta. Ivetka. Jo, ona tady takhle, udělala trošku pořádek po jitu. Ale můžeš teda říct trošičku v té situaci, je to nový byt. Zároveň tady jsou, já nevím, jak dlouho. Hele, nejsou tady dlouho. 2 týdny, 3. Ne? Okay. Měsíc, kámo. Nejsou. Než jsem to nastěhoval. Což třeba můžu říct, když jsem sem stěhoval ty věci, tak jsem Jituš asi 14krát říkal, Jituš, prosím tě, mohl bys mě pomoct s utíráním nábytku. Teď nemám čas. Hraju si hry. Takže za mě, ten člověk byl z začátku už furt jakoby negativní, nejenom u mě v bytě, ale normálně i pod tím mostem. To teda může říct, majstere, já se teda k tobě musím ještě vrátit. Hele, majstere, lidi furt něco říkají, že jsem zlej na tu Jituš. A když jste viděli tu situaci pod mostem, tak ona už pod tím mostem byla v bordelu. Já jsem byla pod mostem, ale mohla se aspoň uklidit. No jo, tam se nedalo zametat. Takže lidi, pokud někdo s tím má problém, dávám na ní kontakt a klidně si jdete domů, ne? Protože u ní je teda taková jedna nevýhoda, že nechce uklízet, nechce nic dělat. Hele, tady ještě jdeme za Ivetkou. A bude se to dobře, že jo? Jo. A Ivetka je hodná. Řekni, ty jsi tady dneska uklízela. Můžeš teda trošičku říct, myslíš si tady třeba bydlela žena? Ne, v žádném případě. Tady byl squat. Co to je squat? No to je bordel totální, já hlavně jak pod tím mostem. Hegeš. Přesně tak. Takže lidi, tady máte, řekl bych, live od ženy, která to normálně dávala do cajku, takže sledujte. Takhle to tady bude. Jinak si sem majster, doufám, nastěhuje tu Šonkovou a ta si myslím, že bude úplně v pohodě. Hele, můžeme třeba ty Jituš live zavolat, kde je, jestli je pod tím mostem, nebo říkám, já jsem jí nabízel, Jituš, pojď na azylák, já tě tam odvezu. Ale ona se tak nevezme telefon, protože mám obrzlý ruce. Zkus si zavolat a já ještě teda něco řeknu dál, protože dnešní video... Máš číslo na ní? Ne. Ty nemáš? Hele, zase přišlo mrak balíku. Takže uvidím, jak to dneska bude, protože bychom chtěli udělat. Máš rýmu, já jsem tady taky nastydlej, jo, jsem taky nastydlej. Dokonce i Rokáš trošičku má kašlíček, takže jsem oblík. Roky, pojď se ukázat. Hele, vzal si takovou jakoby bundičku, ale on tady má takovou tlapku, jak se mu nesmějte, no, ale to jsem mu koupil já. Chtěli bychom teda udělat ty balíkosy, potom za těma Slovákama, jestli teda najdeme, jinak práci jsem ještě nesehnal. Bohužel není telefon? Není číslo? Přihodil si SIM karty. Přihodil si SIM karty. Já si řekne, že není číslo, ne? Já nevím. Zkus to zatím zorganizovat, ať se nenudíš. A potom bychom chtěli jet. Že nemám ničeho. Za likvidátorem Bruce Lossem a ještě za asi Monťákem, když jsem mu teda volal, říkal, situace je furt stejná. Dokonce za ním byl i likvidátor včera na návštěvě. Byl čistý. Jo, a dokonce likvidátor říkal, že ho potkal nějaký voják z povolání, dal mu 5, jo, nějaký cíga, a on dokonce koupil i něco i Monťákovi. Jo, jinak teda lidi, díky za kredity, co posíláte teda Monťákovi, nebo teda, jestli jste mu to poslali, to teda uvidíme. Nebo, a ještě bych chtěl něco říct k té proměně a k mému trénování. Lidi, píšete mě ohledně ty proměny fakt hojně, ale já jsem si uvědomil, že už teď vůbec nesmím. Jo, prostě posílám plagatosy, natáčím, zařizuju milion věcí, Facebooky, e-maily, já prostě nevím co všechno. A ještě bych se musel věnovat tady těm lidem, protože se chci jim věnovat na 100%. Takže tu proměnu, bohužel lidi, nepište mě, musím dát jakoby do ústraní.
A zase o trénování, lidi, já nikdo netrénuju, ale co bych měl už dělat víc? Výjezdovka, natáčení, starat se o všeho, no. Trénovat lidi, dělat proměnu. Takže tady ty věci říkám, budu muset jako odložit, jo. Ale samozřejmě, mají se dostat, to bude trénovat, ne? Jak se uzdravíš? Jasný. A hlavně trénuj, protože až nastoupíš na mě, tak abys neprohrál. Víš, že musíš vyhrát. Na tebe kdy? No. Vyber si termín. Ale bychom udělat, jo, no mají Meissner versus psychopat. Hele, tak půjdeme na ty balí kosy. Jo. Vy to nějak zkoušíte ladit? Půjde to? Máme číslo, musíme mít, počítal jsme. A tak můžeme, máš tam ještě kredit dost? Máš kredit? Mám. Tak zavolám od tebe, on to zatím má. No. Pin. 1, 2, 3, 4. Počkej, on zase ztratil pin, takže dneska byl problém s Meissnerem, jo. On to je normální dítě a já se o něj musím fakt starat jako o syna. Hele, normálně tě musím adoptovat. Jinak lidi, kdo se ptá na tu práci, proč ještě nejde do práce a tak dále. Jo, ale my si to sledujete, ty videa nebo nesledujete. Máme kartičku, máme občanku, budeme se zaregistrovat na pracák a víceméně teď je zima, takže těch pracovních nabídek není tolik. No, pokud někdo něco o něčem ví, ale zase píšete mě lidi třeba, ale mám práci pro Meissnera v Ostravě. Lidi, víte, odkud jsme? Jsme jinde, ty vole. Ale jinak, zejte tady nějaký kořenost, ti přivezáš z Poděbrad skříň. Co si o to myslíš? Je hodný člověk. Jo, takže výborně. Hele, vy to, jestli to najdete, mi pojďme ty balíky. Už to jdem, už to jdem. Jdeme volat normálně Jituš live? 0449. Ne, já ne, Meissnere, to je tvoje... Ale já s ní nechci mluvit. Budeš? A zeptáš se jí, kde byla, nebo kde je, že bys jí chtěl třeba navštívit, schválně. Jo, já tady to teda dostal včera, tady je přívěšek, a to je nějaký kámen, tam je nějaký dopis, který my jsme nepřečetli, takže sorry. Tak jdeme na to. Já jí budu volat. Ne, Meissner. Tak, už to točíme, počkej. Je nám líto, ale volaným číslem se nelze spojit. Takže teď nevím, jestli to má vybitý, ale třeba se... Ne, nemá to vybitý, nás... Ne, je zima venku. Budeme se třeba podívat pod nos, jestli tam nebude. No. Takže ale vezmi nůž, máš nějaký rozparovač, jack rozparovač nůž. Ale počkej, než na začátku začneme, tady ten balík není celá adresa. Takže ten si pak dáš stranou, jinak jsem udělal zase samozřejmě všech plakáty. Rokinku, už adresy a říkám, fakt jsem teda plavu. Roky, ty bys chtěl něco říct? Hele, sledujte to, jak je prostě vtipný s tou tlapkou. Roky ne, hele, pojď sem, já ti něco řeknu. Roky ne. Hele, ty trošku vypadáš, ne? Trošku vypadáš při zátě s tou packou, nebo s tou packou, no nic. A jak se bude, smějte, vole, to je tady. Takže ty mám Matyáš. Matyáš a nevíme, není adresa, nevíme, takže to normálně rozkuchej. Kolik to má? 7 minut, takže tady to video... Počkej, no, nevadí. Půjdeme do plnej, uděláme půl hodinky a pak půjdeme, říkám, nevím, kolik bude dňů. Ty jsi to rozdováděl, pak jako se nedá. Já vím, ale... Ale chceš rozstrdil, aby tě rozstrdil mikinu? Nech toho roky, tak... A počkej, tak necháme, počkej, roztrhneme Georgiovi mikinu, moment. To jdi do prdele. Hádej. On tady je soused zase, aby se nepostav. Kdy už, už ho nechme, aby ho hlídá. Jdi do hajzlu. Roky, kdy jde. Kdy vádřím. Meissnere, co tam máš, už to máš? Jo, tady. Hele, co to je? Řekno. Rejže, ale já tak to musím dát, protože abyste to viděli. Ahoj Meissnere Aleši, v tomhle paličku jsem vám poslal nějaké jídlo a rašido z Ozechos. Meissnere, chce mi ti, ať se brzo zařídíš do normálního cyklu běžného života, jsem moc rádi, že jsi využil té šance dostat se z ulice, přijetí že nejlepší do života, jinak budeš moc hodný, když mě Matesovi a kámošovi Míšo se mnou na tomto balíčku zpracoval pošleš nějaký plakatos. Takže vidíte to. Hele, je tady adresa? Tady. Je bej, no není. Otevři mi to, pokud tam není adresa lidi, já nejsem věštec, jinak jsem jako jsem trošku věštec, ale kámo ozvěsí mě na Facebook, ale pak tady není adresa. Tak, co jste našeho poslal, to jsme viděli. Jo, tady to je. Polivko, spičinky, výbornost, takže děkujeme. Jinak, dneska půjdeme za těma chlapákama, vezmeme ty děky, co tady jsou od Radose a nějaký věci, stravenky, ty stravenky nezapomeň, jo? Jo, mami. Tak odko to je? To je slečna nějaká. To je Kristina. Horníčková. Nemusíš číst dát, takže Kristýnko, tam bychom mohli dělat nějaký zamilovaný třeba plakatos. Co si o tom, Giorgio, myslíš? Je to v pohodě, tyvo. Je to v pohodě? Zamilovaný plakatos? Jo, nějaký zamouklej pořádně, tyvo. Tak, jinak další věc bych chtěl, hele. Jeden člověk je teď maká na Instagramu a bude se podívat i na fanpage. Ale já nevím, jestli můžu říct jeho Facebook. Ale je to takhle. Znáte toho zápasníka MMA Rusáka Fedora, takže tady to je Fedor, Daniel Fedor, lidi. Zase, napište mu na Facebook, ať si taky užije nějaký zprávy, že mu děkujete, že dělá Instagram, že mě pomáhá i s tím fanpagem. A
ať má taky zahlcený Facebook jako já, proč jako by ne, proč to mám myslím zahlcený já? Buranec! Takže tíkanac! Teda nevím, kde to směníme, pod mostem to myslíš vyhnout? To dáme i tuž. Tam je dopisák a zase jako do něj skočím já. Jinak jsem teda na stydli tečně rýma, ukrajinsky teda smoly, takže jsem smilovec. Jsi kapesničky? O nic, já to hodím do ruského kapesníku, jo. Co tam je, nějaký peníz? Hele, 10 kákří do vozejku, ne? Až pojď na nákup. Počkej, ne, tak. Hola, tak to je krásný obrázek s rakvičkou. To je vlastně to triko, hele, to je to triko, sledujte to. Vidíte to? Jinak ty trika, jo, opakuju, když jen víš ten čop, no takový zachcený jméno, bezbbf.eu, roky ne, vole. Takže ahoj majstere, a Aleši, balíčku najdeš papíros, prdelákos, je to prdelákos? Musím se podívat. Jo, mě fakt jako tečou a nudle. Pár drobností, jsi super, ty chcanko, jo, prosím napakal, ty chcanko. Je tady adresa, takže výborně, tam ti napíšu ty chcanko. Prosím, děkuji, pozdrav, chcanko. A tady máš ještě korunu, to je pro štěstí. Ale kam si dal ten první? Ten, roky nesl, jo tady. Tady mi to schraňují všechno. Jo. Tady máte jenom kapesníček. Zase budou říkat, on tam pobotahuje do videa. Tady jsem hledal. Jo. Moment, co tady ještě mám napsaný? Jo? Já jsem si udělal takový, abych na něco nezapomněl lidi. A počkej, se to setočilo, a co jako. Jo, takhle, vidíte to. Zase, ozýváte se mě ohledně toho útulku, nebo těch útulků. Moment, se to nějak to, abych podporoval psy, promoval útulky, ale samozřejmě, jo, ale lidi, já teď nemám vůbec jako kdy, takže jsou ráč, fakt se omlouvám. Co, teď jdem dál. Matyáš Mašek. Jdeme do toho, je to takový, Rokin, co bys chtěl říct? No tak to řekni. Rokin se naučil básničku, říkal mi od rána, no tak se nestyď. A nevím, proč to teď neřekneš, no má je do videa. No nevím, no má mi to říká ráno. Jak jsi to říkal? Já jsem malý rokýšek, no, nesu vám koblížek. Ťuky ťuk, no tak to řekni sám, on to nechce říct. Ale nech si to už slíká, kdo mu to slíká? Ale ustrojuj se, víš, že pak nastydneš. Tak, co tam všechno je? Pap, jo, zase dopisák, jedu dopisák. Jinak teda lidi mají starost má narosky každý den, nebo narosky normálně Vánoce. Kapesničky, špagetosy. Ne, nechci, já se vysmrkám do ruky. Posílám balíček, čau psychopaté, Meissnera a Jituš. To je prkínko, to nemáš. Balíček, ve kterém je vlastně, co vidíte, Meissnere, tak předejte, jo počkej, tak jestli bys tak byl hodný Meissnere, tak předejte rychlátové důslímu, aby si taky dali, něco pro ně. Počkej, tak já to dám stranou. Ne, my něco pozbíráme tady prostě v kompletu, něco vybereme pro ně. Já to dám do týhle krabice. Ano, Montimu. Jo, předem děkujeme papákům, jo, a ještě pro té psychologické máš libovou tvorbu, neměl by si skončit na YouTube a tak dále. Adresa, to máme adresu, výborně. Jo, ale s tím skončením na YouTube. Zahájil jsem teď jeden nejmenovaný channel, kdy teda nebudu ho promovat, ale víte, koho bych rád vypromoval, hele, to je docela vtipný. Včera mě poslal nějaký člověk video a ten channel se jmenuje Kanec CC s Q-em. Takže Kanec CC Q a je to vlastně youtuber, který udělal vtipný video o Meissnerovi, o mně. A co mě teda zaujalo, je to teda z pohádky Bohdalka, jak tam zpívá. A já jsem tak prachatá, ha. Takže tak jsem prachatý z toho YouTube. Jinak, ještě bych chtěl pozdravit starýho fotra, youtubera, zase tam udělal něco, nějakou reakci na Jituš, hele, a doma má pravdu. Takže se podívejte, starý fotra, životovce, fousatej, a další teda ten je zelený smajlík, to jsou teda lidi, říkal jsem, nebudu spolupracovat s youtuberama, ale jejich tvorba mě oslovila, takže klidně s nima budu spolupracovat, ale s nějakýma vychcenejma na ně seru. Tak, co to mám, Širo? Tady. Počkej, kdy to máte minus 14, zvládnete to ještě? Jinak včera jsem udělal teda, dal jsem nějaký videa, kdy tam byl Monťák a měl tam vidět pindíka. Lidi, vy jste úplně retardovaný, já jsem to musel vycenzurovat. Moment. Kdy, ale to jsem si tak jakoby dážil, abych vypadal jako třeba s Cenhem. A vás zajímá pindík Monťíka. Já jsem to prostě natočil, dal jsem to na YouTube, já to nekontroluji, že ty videa už budu muset kontrolovat. Všechny zajímal pindík Montýho, ale vy jste asi fakt kreténi. Ten člověk tam skoro přijde o nohy, je úplně zlomený a vy tam děláte takovýhle, já nevím. Hele, normálně do toho... Říkám, Kevin Costner. Fakt? Jo, Hradimská Kolín. Nekeci, to tady mám napsaný. Jo. Kevine Costnere, to jsi jako kolega herec. Hele, tak to si musím Kutné Hory. Kolína adresa Kutné Hory, co si myslíš?
Je to adresa? Je tam. Počkej, hele, Ivečko, prosím tě, máš čas. Ivečko. Korejt. Nekečej. Počkej, tak říkáš. Já potřebuji Ivečku zapsáhnout. Hele. Máš tady, ty jsi prachář. Já jsi stát. Díky. Ivečko, prosím tě, mohla bys tady popsat tu, napsat tady adresu k tomu. Budeme diktovat Ivece, hele, budeme diktovat Ivece. Kolik tam je? Co tam je za adresu? Počkej. Přečti to. Radimská 939 Kolín. Radimská 8002. Stíháš to? A jak se jmenuje? Kevin Costner, co? Radimská 939. Radimská 939. Kevin Costner. Kolín 28, to je směrovačka. 28002. Jo. Jo, Kolín 28002. Jo, máš to? Počkej, ještě tam je to, tu máš tu. Kolín. No. Jo, Kevin Costner, normálně jako herec. Jinak se podívám jako prase, já jsem si vzal po to ještě termo, že říkám, dneska budeme schánět, jak mi to dají třeba. A to není bordelost, co to je toto ještě? Já nevím, co to je. Hele, Ivetko, je to nějaká sexuální pomůcka. A nebo na mobil, no, na mobil. Co tam ještě všechno bylo, ty jsi to neukázal, nějaký zelí? Hele, to asi je tam. Jo, to je na mobil. Ten stolek na mobil. Můžeme udělat nějaký facebookový stream nebo youtuberský? Dobrý. Jak jsi měl mají klepovou ruce. Hele, Ivetko, jestli to držíme si klepovou ruce. Já jsem normálně, hele, úplně nějakou... Jsem takový nervózní trošku. Ty bys to dokázal držet? Jsi byl youtuberka? Já tě naučím být youtuberka. Hele, tak to budeš držet a musíš se podívat, aby jsme byli vidět. Ano. Ale Aleši, co? Já jsem si to zbavil. Co je to? Tohle to je Ivetko. Není to nějaký šídítko? Nevím, co to je. Jestli to nebude vůbec, bude lampička. To bude vidět radost, to je všechno. Ale já... Bramborový guláš. Bramborák s uzeninou. Dankos. Můžu chce jako parádičku. Chce vidět jako parádičku. Co si o tom myslíš? Dost dobrý. Aby pochycela do cirku. Tak, Dany, Martiška. Já, Marta. Dany, Martiška. Tak, Bartoška. Jenny. To už jsem na jeden plakát. Ruční 702. Bor, tři, počkej, to musíš jít adresu. Oni zase budou říkat, že je unikl informací. Jo. Tady jsou ty plagáty s adresama. Jinak teda lidi, já v tom teda fakt trošičku plavu. Jo, Ivetko, ty si to se mi dokáží představit a lidi ví taky. Co to všechno je? Facebook, e-mail, webovky, fanpage, Instagramy, posílat plagatosy, všude jezdit, všechno zařizovat, pracovat u toho každou noc. Jo, teď někdo spočítá, kolik mám peněz. Lidi, pokud někdo z vás mě závidí, kolik mám peněz, tak vám poradím jednu věc. Hele, zkuste něco se sebou dělat, třeba si najděte dvě, tři práce, makejte na sobě a neseďte u kompu a nepíšte retardové komenty. Jinak George vám poradí, on chodí taky do práce. S tím akorát dojdete do kraský prdele, jo. Takže kdybyste viděli, co já mám výdej energie a všeho, tak samozřejmě práce se rovná koláče. A pokud někdo pracuje a nemá koláče, tak to je prostě retarda. Co to je? Mikinos? Mikina. To bylo tady v tom balíkosu. Jo, Rusel. Ale psychopate, jinak teda jsem se tady zbavil ty tyčky, ale budeš podíl z YouTube z nějaký peníze? Ne. Kde ty tam přišlo, tak já nemůžu říct kolik, protože tam je smlouva. Ale je to částka, je tam od toho asi 18.0. Jo? Nevidíš to. Jeden na půl. Můžeme třeba na... Tiger, peněženka. Mně stačí 1%, já jsem v balíku. A jak psychopate, mají se moc, ti fandím, když jsem řekl mamce a tátovi, že ti chceme poslat, balík souhlasili. Jsi šťastný, nevím, a zase tady adresa, prosím o plakát a vizitku. Ale vizitku dám taky samozřejmě automaticky. Že už tě to nebaví, řekni, že to nebaví. Takhle, takhle, že to řekni, že to nebaví. Že to nebaví. Bojím z toho ruce. A počkej, tak já ti odpočnu. Dík. Jo. Tak teď se vám to bude klepat, protože si mě klepou ruce z toho chlastu. Já jsem začal chlastat. Máš si nepřestal, já jsem začal. To je poslední. Ale ona ti pomáhla, jsem zvědavý, pojď si provodit platu. Jakou? Ty platíš, ne? Tolik vyděláváš a nemůžeš tady holku zaplatit. Zaplatíme. Kolik jsi za uklid? Jsi to v eurech? Pak se... No, jo, byl to týna, v dolarech. 300. Tak jo, 300. Co to je? Kdo to je? Tady není adres. Jo, tady adres, tady nějaká firma, přeští tu firmu. Američan. Candy. SRO, Candy, já to nevím. American Candy. Amerika. Znáte to, co to může být, American Candy? Candy? Velké náměstí Hradec Králové. Znáte, takže nějaká Candy americká firmosa. Já si myslím trošičku, že Candy by mohlo být buto candovaný ovoce, a nebo si myslím jako něco s kočkama. Candy. Candy. A nebo nevím s čím. Necháme se překvapit, že lidi sledujte, co bude Candy. Ty víš něco? Tak, co? Googlíme.
Ne, počkej, my to najdeme, my to otvíráme. Hele, tak to jsou asi candy, jestli to jsou hadry. Jo. Jo, candy jsou hadry, hele. Takže to je nějaká firma, The Candy Store. Jo. Takže v Hradci to je nařáklá firma, určitě se tam stavte. Dají vám, co jsem se teď dozvěděl z Google. Normálně kávu, zadarmo. Stovka pro štěstí, tady to přišli. Stovák pro štěstí, dají vám peníze, dají vám whisky. A víceméně vám dají i věci zadarmo, takže do tady té firmy normálně běžte, jo, je to nevídaný. Ale je nás bunda. A hoď na sebe, kámo. To je teda brutální. A tady ještě, a nevím, jaká by se ti víc líbila? To je taky brutální, adidaska. Já se musím zeptat tamhle. Jo, ty toho tady zas máš, chlapáku. Teď by si tě udělal na zimu, ne? Protože ty máš rýmu, máš kašel. Mám. To ukáž. Joži. Dobrá. Máš se ne? Hele, víš, že ty vypadáš? Jak jsou takový americký repeři a mají takový chlupatý ty lince a mají taky šutovku. Co? Už Mareš. A jo, ty už máš, že to je? Ne. To je takový, on jako zpívá, teď moderuje. My taky budeme moderovat. První psychoshow je teda, kde to je? V Ústí, kde to ví? Na Ústí nad Orlicí. Na Orlicí někde v únoru, takže už na nás přijďte, protože my budeme spolu repovat, hrát na kytaru, dělat challenge. Můžeš natočit tam na toho člověka. No. On furt nepochopí to, že když chodí do práce, proč to nemá tolik jako já, tak já musím se jít snažit, nebo přes časem. Já vám poradím, normálně. Buďte 20 let na ulici, chlastejte, valejte se v bordelu a pak se dostaňte tam kammeister, a třeba budete mít stejných jako dárečků, ne? Jo. Ale zkusit to zarepovat, víš co to je rap? Nevím. To jako mluvíš do hudby. Ahoj. A zkus to jako trošku se... Ne, já to... Odvaž se, ne? No, ty mi říkáš takovýhle věci, které vůbec neznám. Ale to nacvičíme. No. Normálně pojem petalice. Tak hele, ještě to doděláme. Tady nějaká žlutá Adidas... Ne. Adidaso Blue... Co? Pringle, já nevím, co to je. No to jsou ty, víš co, jako čipsáky. Čipsáky. A tady se mě líbí, tyjo, ta je dobrá taky. Počkej, se podívám. Ta je dobrá. Jinak teda můžu už říct malinko vám napovím. Oslovila mě jedna firma s oblekama. Nejenom s oblekama, ale i s kravatama, s šátkama. No. A Meissnerovi si představte, ušijou oblek na míru. Taky triko. Kdy vlastně až půjdeme na ten úřad práce, žádat o práci a tak dále, takže bude bohákej. Dokonce půjde i s tou šonkou, kterou už uvidíte v sobotu na večeři. A triko. Meissner, co myslíš? Myslíš, že by se mohl třeba oženit se šonkovou? A já chci tebe. No a kdyby jsi, jako kdybych já zrovna nebyl volný. Víš, že jsme dostali gelskou. Koho? Lubrační gel. Fuj ty vole, to bylo hustý, ale ono mě dostal čas lubrační gel. Dělal jsi s tím něco? Ne, já jsem fuj, úplně vole. Teď dám střih ty vole, to jako se nedívejte, Meissner měl lubrikační gel a má anální kolík, vole. Fuj ty vole. Vole, já se přestanu kamarádi, takže už ani nepodám ruku, ty vole. No, dobrý. Takhle, to já už nic nadšeně neříkám. Takže ještě jednou děkujeme Chick Candies American Story, co? Hele, a to ať nedaj zase banu tvoje na YouTube, protože tam jsou slečny. Hele, jak se tomu říká, když jsou dvě slečny spolu? Lesby son, sex on. Tak máme ještě něco? Jo, tohle to, takže hele, ne, to igrečku vem, výborně. Hele, včera ke mně, no má mě zvonili, nebo mě to nezvoní, já mám teda, ty mám to říct, já mám na brance telefon, hele, protože kvůli počítačce, hele. A přišli dva lidi, Luky a Nikča z Chrasti, takže teď tě zdravím, ona Nikča teď je u zubaře, takže doufám, že ti tam něco nechali. No a přinesli mě domů, samozřejmě dodám plakatos, tady ty věci, a plus tam máme vevnitř, už ji dáme vidím, jedna zelená pro štěstí, jo. Děkuju moc krát. A počkej, jsem ukázal, Jankos Stopkos. Tak a je tady jídlo, pochutiny, čajda. Vozíšku. Jo, vozíšku, to je vlastně král vozíšku, jo, takže včera jsem jednou ukradl, malinko. Já ti dám vozíšku. Jo, teda, kdybyste se třeba ptali nebo divili, proč se to včera useklo, to video, samozřejmě někdo zavolal na Messenger, ale už jsem dal režim letadlo, takže vy retardi už mě nezavoláte, protože to není možný, mě volá 150 lidí denně, to vám můžu říct, a třeba po minutě mě furt jako prozváněj. No já nevím, co to jako má vůbec být, takovýhle kraviny. Tak, hele, kolik to má? 24 minut, takže mi to stíneme, protože musím to stíneme do 30 s tím stříkaček, protože pak se to rozdělí. Jo, a poslední balíkos. Bez adresos. No, hele, Roky malinko se vykempoval. Poslouchej mě. No, promiň. Martin, šťastný. On mě tady péruje. Dolní brána, nový čin. No, tak jo. Už přečet adresu, zase unik informací, takže lidi teď je střih. Poslední si, jestli netíká, ty vole. Netíká to? Ale už tady pojďme jak prase, ty vole. Ty jak se topuješ, Meissnere, vole, proč se tady to píš?
Já byl nejpůl asi pod most. Víš, jak to vždycky Jitus říkala? Jitus říkala, mě je tady vedro, ale to je na hovno. Co mám dělat? Jako, mě je vedro, mě to tady nebaví. Já se tady nechci být, takže on tak všechno říkala i po kameře. Víceméně, majsteri kryl. No až to teda dopadlo, až to dopadlo. Jo. Takže lidi, hele, fakt to... Brát, že to také dopadlo. Ale není to nějaká bezdomovická reality show, jak to označujete. Je to život, je to live a já si to nevymýšlím ani majster. Ty vole, voja, a proč je majstere? Nevymýšlím na sebe hnedka. Já si uvedu, nevolím. A jsme v tom týmu, že jo, protože v tom videu jsem tě odkrágoval. Takže to samozřejmě, hraješ tam majstera majora. Jo. Podočky. Výborný věci, ale to bychom mohli dělat chlapáku, nějaký podlikačky. Jo. To tady uděláme nějaký balikos. Jo. A říkám, najdeme ty... A zas moje. Za tomu skráním. Atentát na Heydricha. Řekni si to tam. Jo. To znáš? Kdy to bylo? Víš něco o tom, že bys to řekl třeba? Jakou informaci o tom? Vím, protože to byl Andropoid, byli poslali z Anglie, skončili bohužel smutně, protože v kostele se museli zastřelit. Byli a jo? To je borec, ale. A majster, můžeš se něco zeptat? Jo. Jak jinak, to jinak ten atentát Kubiš s Gabčíkem, to spáchali. To je borec. Jo. Ale majster, můžeš se něco zeptat? Ano. Proč už nechlastáš? Cože? Proč už nechlastáš? Protože jsem to zakázal. Vole, to je borec, vole. Aspoň takhle, hele, já si myslím, že můžu být sociální pracovník lidi. Kdybych je malinko týral ty lidi a dal bych si to podle svých principů, řekl bych vojenských. A myslím si, že by to mělo větší efekt, ne? Než, co? Nejlepší, hele, oni kejvají, no. Na mužce lovce. Ty jo, majster, to jsou jo. To je o nejlepších dvou odstřelovačích. 26 minut, no. Jeden byl Němec, jeden byl Ukrajinec. Já si lehnu, protože ten YouTube mě tak zmoh, lidi. Ale já si lehnu, mě ten YouTube tak zmoh. To je hrozný normálně. Mám, a našeli pro tebe? Ne, nechci. Já už mám tolik, že... Nepoňoukej mě, protože já to otevřu a seděl to. To je poslední balíkost, tyhle. Lidi, já jsem normálně úplně unavený, takže tady to video já nevím, kolik ho dám. Dneska ještě bude další video. Já vůbec tak nevím, potřeba, aby ten den měl 24 hodin, a 48, abych mohl dávat víc videí. Poslední balíkost, lidi, a já si dám sváču a jdeme dál. Ahoj majstere, ahoj Aleši, posíláme balík s knížkama pro majstera a ze teplejším oblečením, čokoška, venku je zima, někteří oblečení, ponožky, spodky, termo, oříšky. Také se daří, jebej s pozdravem Martin a Lucka, na plakát prosím, jo, Martin Lucko, a Lucka. Jo, a počkej, ještě a Vítíka. Je tam adresa, takže výborně, Vítíka. Hele lidi, já zkusím jako se nějak zdvihnout, protože fakt jsem jako unavený, jo, zase večer, totální výjezdu, píčovin a tak dále. Tak, něco řekneme na závěrost? Jo, jebej. No, tak ještě něco byste chtěl říct? Říkám všem, moc krát děkuju, jste moc hodní lidi, ale jako jdeme. Tak až rozloučíme se jako řekl bych in. Majore majstere! Já nemám svetr. Jo, výborně. Já jsem už tě tadyhle, to bude jako takový akčnější. Ahoj lidi. Samozřejmě, koho nebavil tady ten rozbalovací videosní vlog, tak se nedivím, jo, protože to je jako... Vás to baví? Rozbalovací já, video? Ne. Takže, moment, takže uděláme rozloučení. Pojďme vojáků. Jo. Majore Meissnere. 21, vy se neumíte ani zařadit. Pardonos, byl tady zrádce. Dovolte mě promluvit. Dovolte mě promluvit! Správně! Oni to musí naučit, takže... No, tak a co teď? Byl tady zrádce! Ale už je v píči! Všechny moje lidi jsou mrtví. Jak jste to dokázal? Ten zrádce... Jsem byl... Já! Já to vím! 11krát mě uříz hlavu. Hele, jdeme se rozloučit? Raz, dva, tři! Jebej!